Od neděle 23. června máte možnost v Březinské galerii Skleněnka zhlédnout další výstavu a prohlédnout by si ji měli především ti, kteří se zajímají o fotografie nebeských objektů. Tentokrát na Skleněnce připravili výstavu astrofotografií Karla a Martina Bůnových. Pánové jsou otec se synem. Fotografiemi s astrální tematikou se zabývají již nějakou dobu a dosáhli několika hezkých ocenění jak u nás doma, tak i v zahraničí. Výstava představuje objekty hlubokého vesmíru, které jsme zachycovali zhruba za poslední 4 roky. Těch snímků tady je asi 30, všechny jsou foceny běžně dostupnou technikou pro nás, astronomické amatéry, a používáme k tomu buď digitální zrcadlovku nebo CCD kameru. Jelikož nedělní zahájení výstavy bylo slavnostní, mohli jste si poslechnout i písničky od skupiny brněnské Credence a také se podívat do 2 velkých dalekohledů, které byly připraveny pro všechny návštěvníky. A mě samozřejmě zajímalo, co v denním světle můžeme na obloze pozorovat. Přes den je ta situace náročná, protože nám nejbližší hvězda, naše sluníčko, svým světlem přehluší úplně všechny objekty, které tam jsou, takže máme skutečně v podstatě možnost pozorovat jenom to sluníčko a to, co na něm je vidět, to znamená sluneční skvrny, případně granulaci a protuberance. Potom jiná situace je v noci, kde jenom ta naše technika, která v sobě má počítač, tak ten počítač zahrnuje zhruba 40 000 objektů, které na naší severní polokouli můžeme pozorovat. Pokud tedy patříte k těm, co rádi koukají na oblohu a zajímají vás relativně blízké anebo vzdálené objekty, v galerii Skleněnka si je můžete prohlédnout až do 31. července.